Dnes jsem se vydal na velmi zajímavé místo. Místo, na kterém žije snad ta nejtypičtější česká ryba, která nám bohužel vymírá před očima. Karas obecný je všežravá sladkovodní ryba čeledi kaprovitých, která se vyskytuje v mírně tekoucí vodě s hustou vegetací a bahnitým dnem. Za to, že se postupem pár desítek let stal kriticky ohroženým, může člověk. Nejprve mu člověk zničil většinu přirozených útočišť a poté mu do jeho teritoria nelegálně přivezl karase stříbřitého. A ten postupně začal našeho karase obecného vytlačovat. Naštěstí je tady projekt Zachraň karase, který se tímto problémem zabývá a já jsem měl jedinečnou příležitost se s pořadatelem a patronem tohoto projektu vydat na průzkum. Jmenuji se Marek Šmejkal, jsem vědecký pracovník a zabývám se ochranou karase obecného a tím, jak ho vlastně můžeme navrátit do naší krajiny. Jmenuji se Láďa Kořen, moderuju zázraky přírody a skutečně hledám místa, kde příroda nějaký ten zázrak má. A dneska jsme se vypravili ke Slepému rameni, kde budeme hledat jednu zázračnou rybičku, která u nás takřka vymřela. Jmenuje se karas obecný, vypadá zhruba takhle a my se s kamarády z Hydrobiologického ústavu Akademie věd a z Ústavu pro životní prostředí Přírodovědecké fakulty snažíme tuhle rybku zachránit. Tak nám pomožte. A jak můžete pomoct i vy? Projděte se do přírody, objevte místo, o kterém si myslíte, že by tam karas obecný mohl být, zaregistrujte se a pošlete dané místo. Zapoj se do tohoto projektu a pomož karasovi.